Nový tajemník dostává plat jako zaměstnanec učiliště. Nový předseda žije z důchodu. Úřední listiny podpisuje muž, který byl vlastně odvolán. Místopředseda už pracuje v průmyslovém podniku, ale podle zákona by klidně mohl dál sedět ve své úřadovně. To, co jste teď slyšeli, to není rébus pro pobavení na úvod dnešního vydání zpravodajského magazinu ze severu Čech. To je skutečný stav, který se vytvořil v 16-tisícovém městě Varnsdorfu a dodnes trvá. Považujete se ještě stále za pravoplatného představitele města? Ne, podal jsem rezignaci, tím to pro mě končí. Proč jste odešel? Ve městě se vytvořila taková situace, že proti stávajícím funkcionářům byly vytvořeny takové nálady, že nebylo snadné ve funkci vytrvat. Má nový národní výbor důvěru lidí? Jestli má důvěru lidí, nevím, to je těžko říct. Myslím si ale hlavně, že nemá, že nezískal legální postavení a nemá důvěru nadřízených orgánů. Myslíte, že volby byly právoplatné? Nebyly právoplatné. Proč? Nový národní výbor nebyl zvolen nadpoloviční většinou a to je zásadní. Myslíte, že byl porušen zákon? Jistě. Byly volby v souladu se zákonem nebo ne? V momentě, kdy jsme opouštěli místnost, kde se volby konaly, to znamená sálky na panoráma Vanzorského, jsme měli za to, že volby byly zcela v pořádku. Cítíte se zvolen nebo myslíte, že jste zvolen nebyl? Cítím se být zvolen, ano. Je podle vás ve Varnsdorfu dvojvládí nebo není? Já myslím, že není. Pro nás je důležité to, že nás uznávají lidi, občani. A drtivá většina občanů nás uznává. I když jsme se třeba dopustili nějaký chyb, asi bez chyb není na světě díla, že jo? Ale občané nás uznávají, protože my už tady teda půl druhého měsíce sedíme, úřadujeme, že jo? A nebo spíš teda chodíme za lidma, řešíme jejich problémy. Myslíte, že jste byl právoplatně zvolen? No, kdybych. Já si myslím, že jo, proto tady jsem. Jo. Kdybych byl přesvědčený o tom, že tady nemám co dělat, tak bych byl pryč. Bylo nutno vedení Národního výboru tak radikálně měnit? Já si myslím, že jo, že to bylo, a že to bylo správný. Myslíte, že máte důvěru lidí ve městě? Toto je tak velice náročná otázka na to, aby si člověk mohl troufnout zcela jednoznačně odpovědět, že kdybych měl mít možnost takto odpovědět, tak bych vám řekl, půjdeme udělat průzkum veřejného mínění, tak jak se to dělá všude na světě, a potom by nám ukázal, jak jsme na tom. Zaznamenal jste změny na Národním výboru? Tady? Zaznamenal. Jste spokojen? No, spokojen. To se uvidí až. Protože honem tak jako přes den přece nedá přeloupnout. No tak změny tady nastaly, ale byl, pokud já vím, pozvaný prokurátor. Koho byste si přál v novém, v jednom Národním výboru? Já si myslím, že především by tam měli být mladí, ne? Nezajímá vás? Ne. Je to jedno? Je. Zaznamenali jsme zmatky, nepřesnosti i zklamání, ale žádnou velkou senzaci. Všechno zavinila vlastně neznalost zákona. Volba totiž platí při nadpoloviční většině hlasů od všech poslanců, ne jen těch přítomných.